Dobrý den, vítejte na dnešním webináři, kde se zaměříme na novinky CatCon Plus MEP verze 2019. A já to tady rozdělím na několik částí. Za prvé si řekneme, jakým způsobem nebo co vám vlastně přišlo e-mailem, kde si to stáhnout, případně jak to autorizovat. A potom si probereme základní novinky základního vlastně toho kedovského prostředí a následně přejdeme na novinky vlastně všech profesí MEP nebo TZB český. Tak pojďme na to, těch věcí je poměrně dost. Já tady rozhodně nemůžu projít naprosto všechno, protože ten dokument novinek má přes 50 stránek. Vyžlutil jsem si tady, nebo tady v tom dokumentu, od kterého to budu ukazovat, jsem si tady vyžlutil základní věci, které chci popsat. Případně pak doporučím, vypsal jsem další webináře, které jsou už specializované na určitý typy novinek a nových věcí a velkých změn v CatConu, které jsou zaměřené úzce už na ten konkrétní obor. Tak, první věc. Já bych chtěl poděkovat všem, kteří se účastnili na beta testování téhle verze 2019. A začnu teda tím, že přišly vám vlastně dva e-maily. První e-mail, kde máte odkaz ke stažení, dokumentaci a tak dále, instalační příručku. A následně vám přišel e-mail s nějakým zpožděním na aktivaci toho CatConu 2019. Tady je nejvíc jakoby problémů. Já teda jako první věc tady skočím na stránky CatCon EU, protože dám příklad, vy máte nainstalovanou verzi 2018, teď vám přišla aktivace na verzi 2019 a vy musíte provést postup, který byl napsaný v e-mailu, ale já to zopakuju. Vy vlastně jako první věc musíte jít do správce licencí. To možná tady rovnou ukážu. Tak, pustím si správce licencí a vy musíte tu starou verzi, nebo tu předchozí 2.18, vrátit na server. To je první krok. A potom v druhém kroku spustíte ten správce licencí znova a dáte aktivovat a zadáte vlastně to sériové číslo ID, který vám přišlo tím e-mailem. Aby to pro vás bylo ještě jednodušší, tak já se tady přihlásím. A pokud s tím budete mít problémy, tak se tady podívejte na CatCon EU vlastně do sekce videa. Zapnu MEP. A tady přibyly dvě nový videa, jak aktivovat licenci 2.19, případně když máte licenci domácí, té předchozí verzi, tak jak ji převíst, aby fungovala taky jako domácí licence verze 2.19. Tak já tady jenom něco zkontroluju. Tak. Přišly vám teda dva e-maily, to jsem probral. V tom prvním e-mailu byl odkaz ke stažení. Pokud si chcete to stáhnout dodatečně, nebo vám tento e-mail nepřišel, tak doporučuji se přihlásit na tu naši službu Helpdesk, kde tady máte tuhle tu část download zóna. A tady v té sekci CatCon plus MEP máte také k dispozici si stáhnout tu nejaktuálnější verzi. Dál se vrátím na ty stránky CatCon EU, kde jsou nějaký videa a tak dále, ale určitě doporučuji se podívat i do té sekce dokumentace, kde opět máte ke stažení jak ty novinky, které tady budeme procházet, tak instalační příručku, první kroky, systémové požadavky a další jakoby dokumenty. Případně tady máte akce školení. Takže v tuto chvíli my teď probíráme tady ty novinky, ale bude webinář vlastně na výpočty vody cirkulace, na podlahovku a potom takový obecnej na jakoby zajímavý funkce toho KEDu, vylepšení KEDu a jak se s tím pracuje, co byste z těch praktických 2D funkcí měli v tom KEDu znát. Tak pojďme tedy na ten CatCon. Tady nebudu dlouze nějak zdržovat, že času máme málo. Tak začnu tím obecným KEDem. První věc, my jsme tam hodně všechno urychlili, to znamená, že je to poměrně rychlejší ve všech ohledech, co vezmu
načtení výkresu, práce s externíma referencema, jsou tam urychlené práce s rastrovými obrázkama, různý převody výkresů a tak dále, takže je toho poměrně dost. Hodně lidí i požadovalo vlastně lepší práci s OLE objekty, to je, že si třeba excelovskou tabulku přes Ctrl-C, Ctrl-V rychle hodíte do výkresu, takže v těchto tam směru je toho poměrně dost, to si prostě vyzkoušejte, sami uvidíte. Další důležitá věc je podpora, no důležitá, já 4K monitor nemám, ale je tam vlastně mnohem vylepšená podpora na zobrazování na 4K monitorech s vysokým rozlišením, to znamená, že v těch předchozích verzích ty ikonky a dialogový okna všechno bylo takový titěrný, že to prostě bylo hrozně zmenšený, teď je to optimalizovaný na tyhle ty velký rozlišení. A co vidím jako další důležitou věc, to je podpora formátu DVG. AutoCAD má vlastně DVGčko 2018, poslední formát. A tady to funguje, já tady už to rovnou pustím, že já když tady dám otevřít, připravil jsem si tady pro vás výkres, kde mám nějakou topenařinu a tam je připojená vlastně stavařina taky všechno ve verzi DVGčka 2018. Takže funguje to velmi jednoduše. Otevřu si vlastně to DVGčko toho, který potřebuju. A ono se mě to zeptá, abych vlastně, jestli to chci převíst, že je to v té staré verzi, takže já dám ano. Všechno je to převedený a převedlo se nejen vlastně to, ten výkres topenářský, ten původní, který jsem otvíral, ale i ty připojené externí reference automaticky. Takže vy se o to vůbec nemusíte starat a když se teď podívám, tam odkud jsem to otvíral, tak já jsem otvíral vlastně tyhle ty dva soubory a oni se mi rovnou i zazálohovali ty původní. Vlastně ještě ty originál, který jsem dostal, akorát si všimněte, že to má příponu 2018. Takže když to 2018 i s tou tečkou odmažete, tak máte vlastně zálohovaný to originální DVGčko, včetně těch externích referencí. Tak, takže tohle si myslím, že je celkem jednoduchý, jen znát ten princip, takže vždycky potvrdit jenom ano, když se to stane. Druhá taková věc, kterou já si jako cením, tak to je, že vlastně je tam mnohem lepší vlastně práce s mtexty. To znamená, že já když se tady kouknu, třeba tady mám nějaký popisy těles, je to mtext, když si na to vlastně dvakrát cvaknu, tak edituju ten mtext vlastně přímo na místě v tom výkresu a můžu vlastně s tím dělat a rovnou se mi to tady nahoře přeplo do speciálního panelu textový editor, kde s tím můžu dělat spousty věcí. Takže to si myslím dřív takhle nebylo a bylo to dělané kostrbatě v nějakým dialogovém okně. Tohle to je mnohem lepší záležitost. Potom vlastně vylepšený pracovní prostředí, to je tato část, jedná se třeba o to, už jste si mohli všimnout, že když jsem třeba dvakrát cvaknul na ten mtext, že se mi tady vyměnili a nastavili nějaký ikonky, co s tím můžu dělat. Případně, když si třeba cvaknu na externí referenci, tak se mi to zase vymění a mám tady rovnou po ruce, co můžu dělat. Dřív všechny tyhle ty věci byly dělané, že jsem musel přes pravý tlačítko myši tady něco províst, anebo to tady někde lovit v těch ikonkách a hledat vlastně, dejme tomu třeba bloky reference, abych tu referenci oříz a tak dále. Takže v tomhle tom je to taky vylepšený, je to takový, řeknu, intuitivnější. Tak. Další věc, já třeba osobně hodně používám externí reference, případně určitý objekty vlastně zamykám. Takže tady je poměrně zajímavá věc, že můžu nastavit takzvaný útlum objektů. Znamená to, že když tady mám připojenou tu referenci, že není vidět úplně jakoby tučně, silně, výrazně, tak jak je to v originále, ale je to jakoby potlačení. K tomu tady slouží různý proměnný. Já jenom ukážu třeba s tou referencí. Tady je třeba tato XDBG Fade CTL. Musíte si to pamatovat. Takže já když zadám vlastně tuto proměnou, ono mě to i našeptá, tak standardně mám hodnotu 50. Já když dám, dejme tomu, třeba 70, tak vidíte, že ten útlum je ještě větší. Když dám, dejme tomu, jenom 20, tak to bude takový výraznější. Kdybych dal 0, tak vlastně to bude úplně jednak jedník originálu.
Všechno je to nastavené už po instalaci na používání vlastně tohohle tmavého pozadí. Já bych si s těmahle proměnejma spíš hrál, když byste používali bílý pozadí a dejme tomu ta šedivá a ještě utlumená na tom bílém téměř nebude vidět, tak si to trošku jakoby zesílim. Nebo spíš jako, že dám třeba z 50 na 10, 15, zkusím nějaký varianty. A to samý funguje, když je určitá hladina zamknutá, to znamená, že já si třeba řeknu, tady to těleso, vidím, že je to v hladině UT otopná tělesa a všímejte si, jak je to jakoby teďko sitý a já si tu hladinu takhle zamknu, tak se mi to utlumilo. A zase tady v tom popisu novinek můžete, dejme tomu, pro zamčené věci, to je zase třeba tato proměna, jak se nastavuje. Takže doporučuji tohle znát, je to, myslím si, příjemný i pro oči, i pro takový ten přehled, že vás jakoby, na vás nesvítí ta stavařina, ale svítí na vás ta daná profese, kterou zrovna děláte. Tak, další věc, to jsou náhledy výběrů. To je taky poměrně zajímavá záležitost. Tady si všimněte, že já třeba to mám nastavený, takhle je to klasicky po instalaci, že když na něco najedu, tak se nic jakoby nevysvícuje. Ale kdybych dal třeba kopírovat, posouvat cokoliv, najedu na ten text, tak už se mi takhle vysvítí. To je ten náhled. A vy si můžete nastavit, a to je na zvážení, někdo je zvyklý tak, jiný zase na druhou stranu jinak, že ten náhled, my to máme na zapnutý vlastně na tuto hodnotu 2, že to náhled, ten náhled na ten prvek, že se to vysvítí, je pouze, když dělám nějakou operaci, kopíru, posouvám, měním vlastnosti, cokoliv. Někdo je zvyklý, že se mu to vysvětluje jak, bez jakýhokoliv příkazu, takže já schválně tam nastavím tuto proměnou to selection preview, na tu hodnotu 3, abyste viděli ten rozdíl. Tak, selection preview, dáme tam 3. A teďko vlastně nepouštím žádný příkaz a už se mi to vlastně všechno vysvěcuje, už vlastně vidím, jak to přesně vypadá. Ale mě to třeba vadí u velkých výkresů, že jezdím tím kurzorem po výkresu a ono to furt bliká, že mě z toho třeba bolí oči, takže já doporučuji spíš to mít nastavený na tu hodnotu 2, aby se to vysvěcalo jenom v momentě, kdy to opravdu potřebuju, kdy mi je to k něčemu užitečný. Další jsou tam změny v příkazu ořeš prodluž. Já bych tam vypíchnul tuhle ten bod klávesu Shift. Já to schválně ukážu. Je to docela, jako musíte si na to zvyknout, ale je to docela zajímavá věc. Já tady nakreslím nějakou třeba čáru, si zapnu polar. A ukážu tu věc, že když vlastně dám příkaz ořeš, tak dám Enter, aby to dohledávalo nějaký hranice a teď si třeba cvaknu takhle sem a ono mi to ořízne k té nejbližší hranici. Takhle to znáte. Já to vrátím zpátky, ale dám vlastně znova příkaz ořeš a on může fungovat vlastně i jako příkaz prodluž právě s tím shiftem. Já když vlastně teďkon držím klávesu shift a cvaknu si na tohle, nebo řeknu si teda vyberte hranice Enter a teď držím klávesu shift a cvaknu si na tohle, tak se mi to nevořízne, ale s tím shiftem se mi to protáhne na tu nejbližší možnou hranici. Takže vlastně příkazem ořeš nemusím furt přeskakovat, ořeš prodluž, když to furt takhle kombinuju, ale mám puštěný pouze ořeš a buď to vlastně bez shiftu, anebo se shiftem zase prodlužu. Je to taková jakoby drobnost, ale když často opakujete tyhle ty operace, tak si myslím, se to určitě hodí. Je to o zvyku, doporučuji si to vyzkoušet. Další věc, ignorování externích referencí, to se jedná napříč vesměs všema funkcemi, vlastně, které v CatConu máme. Já dám třeba příklad, až tady budu ukazovat podlahové topení, nebo třeba nějakou hromadnou změnu vlastností, nějaký editace kanalizace a prostě cokoliv, tak vy se nemusíte bát toho, že když vlastně tady bych chtěl vybrat, tohle smažu, chtěl vybrat třeba jenom tu otopnou soustavu a teď se mi tam do toho plete i ta externí reference, tak já to klidně můžu vybrat takhle úplně všechno i s tou referencí a ten CatCon ty reference automaticky ignoruje, že vlastně odfiltruje. Dřív se to muselo striktně prostě nějak připravit, vypínat zvlášť, teďko to jde vybrat všechno a ten CatCon si u té každé funkce nastaví, co je pro něj potřeba a to nepotřebný vlastně jakoby si sám odfiltruje. To uvidíte za chvíli, až budu ukazovat ty konkrétní funkce. Jinak, kdyby vám tohle vadilo, já si myslím, že to určitě vadit nebude, tak se to v nastavení dá vypnout, ale já rozhodně doporučuji to mít zapnutý.
Tak, potom tady správce výkresů, já osobně si nemyslím, že je to nějaká extra jako vylepšení, ale někdo je zvyklý jako hodně pracovat přes ty ikonky, já jsem zase zvyklý hodně přes kratky, takže proto mi to třeba nevyhovuje. Já tady otevřu třeba ještě čistý nový výkres. To znamená, že funguje to tak, že když si tady najedu na tohleto, to tady mám, já to právě nepoužívám, to hledám, zobrazit, tak tady je vlastně přepínání výkresů, že vidím, mám tam jeden výkres, drawing 1 a pak nějaký tady tento penářský. Tady přibylo tohleto okna, to znamená, že tady máte seznam těch výkresů a můžete mezi nimi takhle vlastně jakoby to aktivovat a přepínat tímto způsobem. Tenhle. Já teda jsem osobně zvyklý do tohohle moc nelíst nebo otvírat moc výkresů, ale když není zbytí, měl bych jich tady 10, tak by se mi to asi hodilo, to určitě jo. Spíš jsem zvyklý přes kontrol tabulátor takhle mezi těma výkresama rychle přeskakovat. Těch možností je vícero. To si vyberte, co vám vyhovuje, abyste jen věděli, že ta možnost tam je. Tak, tyhle ty věci si myslím můžeme přeskočit. Tady z těch jakoby obecných záležitostí zmíním cyklický výběr. To je, si myslím, že je mnohem jednodušší, než to bylo dřív. Já tady takhle nakreslím třeba jednu křivku a přesto takhle nakreslím tady druhou křivku, kterou nakreslím v těchto těch místech přes ní. Jo, to znamená, že tady mám jednu a tady mám druhou. A teď bych chtěl třeba, dejme tomu, tu celkovou jakoby posunout po kousek vedle. Takže já dám příklad posun. A teď vlastně budu to vybírat v tomhle místě, kde se ty dvě křivky překrývají. Takže nevím, jestli je to úplně čitelný a vidět, ale teď vybírám vlastně tu lomenou, ale když držím tlačítko Ctrl a budu cvakat vlastně levým tlačítkem myši, tak se mi to teď přeplnulo vlastně na to jakoby L-ko a teď zase zpátky na tu lomenou. Jo. Takže když jsem tady, tak pustím tlačítko Ctrl, potvrdím, posunu a mám to krásně vybraný. Takže ten cyklický výběr je mnohem jednodušší, než to bylo dřív, prostě jenom držet tlačítko Ctrl. Tak, tady taková drobnost, pokud hodně pracujete s rozvržením výkresový prostory, tak tady vlastně, když kouknu třeba tady na nějaký výřezy, si tady udělám takhle ještě jeden výřez, tak když jsem teďka přepnutý v nějakém výřezu, a mám ho, dejme tomu, třeba zamknutý, jako by to měřítko, že pro tenhle ten výřez si nastavím ve vlastnostech, že to měřítko mám tady 1:50 a řeknu si, že ho uzamknu. Tak. Tak vidíte, že vlastně, já jsem to udělal ještě v jiných hladinách, jo? Ale že tady vlastně mi ten výřez teďko svítí červeně a tady svítí černě. To znamená, že ten černý není uzamčený. To je pro mě takový první vodítko, že když budu zoomovat, tak si to můžu rozházet. Když se přepnu sem a budu zoomovat, tak si to nerozházím, je to prostě uzamčený. Ten červený jakoby výřez. Zase drobnost, ale jako myslím si celkem jako praktická pro ten rychlej náhled. Pokud někdy dostáváte nějaký podklady, třeba řeknu pro vzduchotechniku, nějakou jednotku ve 3D, už vám to výrobce dodá a vy to chcete sjednotit a z ty tělesa a všechno převíst vlastně na 2D klasický, tak můžete použít tuhle tu proměnou flatten, že vlastně jenom vyberete ty 3D objekty a on to převede na to 2D klasický. Pak byla vylepšená kvalita tisku rastrových obrázků, že to někdy bylo trošku kostrbatý, někdy se to špatně zobrazovalo na výkrese, že to se muselo regenerovat, tyhle věci vlastně odpadly. A pak já tady zmíním ještě jednu věc, to je speciálně jenom pro to MIPčko, že vlastně automaticky v nových výkresech, já když jsem tady zrovna vytvořil tenhle ten můj nový čistý výkres, tak když tam pustím ten CatCon, tak se ve všech nových výkresech automaticky vytvoří styl textu, který se jmenuje Arial. Bude tučnej. Já to osobně využívám, že potřebuji stoupačky, dejme tomu tučný, velký písmo, odlišit od nějakých jiných, tak si tam rovnou prostě nastavím tenhle ten styl, který už je tam rovnou připravený a mám to vlastně vyřešený. Takže zase taková drobnost, ale myslím si, že pro tu grafickou jakoby orientaci ve výkrese je velmi důležitá. Tak, pojďme dál. Tohle vlastně už jsou novinky stavařiny. To nás v tuto chvíli nezajímá. A já tady na ty základní novinky vlastně toho
profese TZB. Takže první věc, co bych tady vypíchnul, to je vlastně ve zdravotechnice výpočty teplý studený vody, které už tam byly, ale hlavně je tam úplně přepracovaná cirkulace a celkově ty výpočty jsou mnohem přesnější a vlastně na velkých projektech a kombinovaných třeba v ohřívačích zásobnicích jakoby přesnější, rychlejší a ty výsledky jsou mnohem lepší. Tak já tady otevřu nějaký výkres. Tak, vezmem tohle. První věc, mluvil jsem o tom, že celkově je tady spousta změn. Určitě není čas tady všechno probrat, ale pro vás třeba důležitá věc, kdo děláte vlastně vodu, tak já si jednoduchým způsobem z té databáze tady vlastně vložím nějakou armaturu, dejme tomu třeba vyvažovacího ventilu, to mám tady vložený, přes tohle tlačítko připojit. A když si vykreslím vlastně tu soustavu celou, tak když tam budu mít vložený tenhle ten blok, tak mi to automaticky vlastně bude hlásit to vyvážení ventilu, KVčka a všechny ty věci, co potřebuju. Takže ukážu prakticky. Mám tady takovýhle projekt, kde mám vlastně X podlaží, pustím na to výpočet vody. Tak, potvrdíme. A já teďko zhruba projdu ty základní novinky, je toho tam hodně. Jo. Na to je speciální webinář, jako vypsaný, kdo by o to měl zájem, o ty podrobnosti. Ale ty nejdůležitější věci jsou, že já se podívám takhle tady dolů, třeba na ten suterén. Takže když tady mám vloženou tu armaturu vyvažováku, tak vidím, jakou to má hodnotu KVčka, případně přednastavení ventilu. To je spíš orientační, každý výrobce to má trošku jinak. To je taková jakoby zlatý střed hodnota. Ale pro mě je důležitá ta hodnota KVčka. Další věc, co je tam nová, že si můžete vlastně pro teplou, studenou vodu i cirkulaci navolit různý typy potrubí. To znamená, že já, když budu chtít, dejme tomu pro teplou, tady Evo a tady PN16, tak rovnou vlastně můžu pro všechno navolit různý typy materiálů. Materiály byly taky rozšířený, to je další věc. A všimněte si, že jak jsem udělal nějakou změnu, tak se mi hned tady rozsvítilo nutné provést výpočet, abyste nezapomněli to vlastně přepočítat a opravdu výsledky dle toho aktuálního nastavení seděly. Dále si můžu nastavit rozdílné rychlosti proudění pro teplou, studenou a cirkulaci. Má to i nějaké hodnoty, že u cirkulace nemůžu zadat, dejme tomu třeba 2 metry za sekundu, což jako je nenormový nesmysl. Má to určitý parametry, takže vlastně tady si můžu tyhle ty rychlosti takhle rychle jakoby ovlivnit. Další věc, jak jsem říkal, že cirkulace se počítá úplně jakoby jinak a jakoby naprosto přesně, nebo naprosto na 90-95%. Já si vlastně u té cirkulace zadám nejen tu rychlost proudění, ale i teplotu okolního vzduchu, případně nějaký rozdíl teplot. A on ten program mi tady zjistí, že tady vede cirkulace, souběžně vede nějaká teplá voda, najde si tu nejvytíženější trasu a na základě toho zjistí, že u té teplé vody spočítá tepelnou ztrátu a navrhne vlastně tu cirkulaci. Je tady možnost i trošku laborovat jakoby s izolací třeba té teplé vody, přímo to implementovaný není, ale když si tady u té teplé vody cvaknu na tohle tlačítko, tak tady je přednastavený součinitel prostupu tepla pro tu teplou, to znamená, že kdybych tam měl nějakou izolaci, tak vlastně můžu tímhletím koeficientem, tím součinitelem ovlivňovat, jaká ta izolace tam může být. Není to nějak přesný, počítáme do další nějaký verze, že tam rovnou bude podpora návrhu izolací, podobně jako znáte třeba na TZB Info.cz, tam je taková docela pěkná tabulka, jak se to tam dá spočítat, ale tímhletím to vlastně taky ovlivníte v tuto chvíli. Tak, já zase proberu výpočet. No a teďkon vidím, že ta cirkulace je navržená a tady vlastně vidím i výsledky. To znamená tepelné ztráty, průtok v napojení na ohřívač, kolik to je, nejvytíženější tlakové ztráty, tady vidím třeba minimální dopravní výšku čerpadla, takže všechny tyhle ty věci tam jsou. A teďkon já třeba vidím, že mi tady vyšlo celkově na tu nejvytíženější trasu, ono, vidíte, že to je tato modrá, tady mi vychází ta studená, která vede pak až do posledního patra. To je taková ta tučně vysvícená.
Tak mi tady vychází teď tlaková nějaký přetlak 311 kPa. A já třeba jsem si zadal, že tady dispoziční přetlak potřebuji dodržet 300 kPa. Takže co s tím? No a začnu s tím trošku tedy laborovat. To znamená, že změním třeba materiál potrubí, zkusím tady, dejme tomu, snížit rychlost potrubí, zkusím třeba 1,4. Hned to tady přepočítám. A vidím, že už jsem se dostal na 303 kPa tady dole. Takže tímto způsobem přepočítávám celou trasu na pár cvaknutí, jenom tady měním ty základní údaje, které jsou potřeba. Potom ještě další věc. Mně třeba nevyhovuje, že dejme tomu, tady mi cirkulace vyšla 32. Můžu to dělat i pro teplou studenou, to je stejný princip. Ale potřebuju změnit, dejme tomu odsaď, tu cirkulaci z 20, trošku to navýšit. Dejme tomu, budu tam mít rozvod studené vody do nějaké vedlejší velké místnosti, ukončenou nějakým ventilem a potřebuju to vlastně do budoucna trošku předimenzovat, protože vím, že se tam za pár let bude něco připojovat ještě dalšího a být jakoby to připravený. No tak v tomhle případě si tady cvaknu na tenhle ten úsek, už si ho označím, a pravým tlačítkem myši si tu dimenzi zvětším a zároveň ji zafixuju. Teď tam mám 20, já tam dám 25, nechám to rovnou přepočítat a ono vlastně celá ta větev až nahoru, včetně vlastně přepočtu třeba i tlakových ztrát a tak dále, všechno se mi to vlastně přepočítalo a vyřešilo. Pokud to chcete zase odfiltrovat nebo odfixovat, tak na to zase cvaknu pravým a řeknu si nefixovat, ale je tady taková finta, že tady v té levé části můžete si sehradit ty úseky podle dimenzí a já tady vidím, u kterých jsou zámečky, tak ty si třeba s tlačítkem Ctrl nebo se Shiftem vyberu a ty všechny de facto odfixuju a nechám to vlastně bejt zase přes pravý tlačítko myši. Tak, jinak ještě tady jsou celá řada různých takových drobností, když se tam třeba dohledávají chyby a tak dále, tak je důležitý, že tady v tom nastavení si můžete nastavit tolerance. Častá chyba je třeba tato tolerance vlastně odstupu teplý vody a cirkulace, se dohledává ta souvislost. Tak já mám nastaveno 230 mm, je to taková jakoby už možná velká mez, ale někdo třeba nekreslí tu cirkulaci uprostřed, jak by se měla. Ale mají, dejme tomu, tady na kraji a teplu až tady. Tudíž vlastně ten rozestup vlastně je minimálně 200 v tomhle případě. Takže potom by to nemuselo dohledávat a fungovat. Takže ty tolerance, různý nastavení vlastně jsou tady taky takhle přidané. Tak, já to tam teda takhle vložím. Jinak můžete to všechno teď vykázat, vyhodnotit, ale říkám, na to bude speciálně další jakoby webinář. Tak, půjdeme dál. Tady vlastně je popsaná ta voda, cirkulace. Další věc je podlahový topení. Tam je taky celá řada změn. Ukážu ty základní. Zase je na to vypsán separátní webinář. Tak já si tady načtu nějakou ukázku. Ukážu tedy ty základní věci, jak se s tím teď jakoby pracuje. Jo, tohle jsem zrovna nechtěl. Tam načtu už něco takhle připraveného. Tak, první věc, než se do toho pustím, já se vrátím tady do toho popisu těch novinek, trošku někam tady níž. Jsem tady zrovna vybral tenhle ten případ. Koukněte na ten obrázek, že tady mám vlastně rozdělováč a rozvody do těch jednotlivých zón a tady nějaká zóna vlastně má zároveň vytápět i tyhle ty rozvody, což jako chci teďko vysvětlit, že já tady mám celou tuhle tu zónu a ono bude počítat ten tepelný výkon nejen té zóny, ale přidá tam, že to vytápí i tyhle ty okruhy. To dřív třeba nedělalo a byl to v nějakých takových větších případech jakoby trošku problém. Tak, já tedy pustím výpočet té podlahovky, vyberu si takhle ten rozdělováč. Teď si všimněte, že vyberu vlastně třeba ty zóny i s tou referencí. Jak jsem říkal na začátku, že on si to odfiltruje, tu externí referenci automaticky. A začneme první věcí, přibyly tam vlastně, že můžete vykreslovat nejen smyčky, ale i meandry. Takže ukážu to názorně. Já si řeknu, všude budou takhle ty smyčky, klasicky, a teďkon vyberu, dejme tomu, tyhle ty dvě zóny a řeknu si, tam bude meandr, takže to jenom přepnu a vyberu základnu, dejme tomu třeba tady s tlačítkem Ctrl, to takhle vybírám víc těch základen a vlastně řeknu, že tady budou meandry.
Takže to je první krok, případně to třeba ještě barevně takhle zvýrazním, rozliším, aby to bylo vložně přehledný. Možná bych mohl tady spojit ještě tu další zónu. Ale pojďme na ten výpočet. První věc, já si tady nadefinuju, že tam budou nějaký skladby podlah. Takže vezmu si tady, že tam bude třeba nějaká tato s dlažbou, dám tomu třeba označení S01 tímto způsobem. A vy tady můžete navíc, jestli znáte Dexsoft, jakoby společnost Dex, stavebniny a tohle tam jsou různý odnože těch podfirem, tak to tady máme napojený i na online jejich katalogy, že si můžete vybírat z jejich katalogů rovnou skladby podlah. Zatím to má trošku jako nevýhodu, že oni tam skladby podlah pro podlahový topení mají asi, já nevím, 6 skladeb z těch, já nevím, stovek, co tam mají připravený. Ale je možný vlastně si přes tohleto tlačítko dostat do toho jejich online katalogu a vybrat si tu konkrétní a případně si tam tu vrstvu s těma trubkama pro to topení vlastně jakoby doplnit. Jo. Tohle to zatím přeskočím, ale to bude spíš součást separátního webináře na tohle. Tak. Tohle tam vložím. Teďkon ještě možná já potom řeknu, že tady třeba u těchto dvou zón si řeknu, že tam bude ještě jiná skladba podlahy. Já tomu dám jiný označení. Já právě chci ukázat na závěr, že pak udělám i legendu skladeb, což je taky docela pěkná věc. Dám tam tady třeba nějakou tuhletu jinou. A pustíme se teď do toho výpočtu. Takže tady je celá řada změn, že za prvý si můžete zadávat a počítat vlastně nové hodnoty, jako je, já tady provedu rovnou ten výpočet, že můžete vlastně počítat mnohem líp tlakové ztráty, rovnou se vám spočítá, koukám, jsem tam zadal ty smyčky, já dám teda všude ty klasické smyčky, takhle to máme jednodušší. Tak, takže v tomhle případě vidím, že třeba pro tuhle zónu 1.6 se mi automaticky spočítalo, jaký je tam tepelný spád, hmotnostní průtok, tlakové ztráty, můžu si vybrat jednotky, rychlost proudění a tak dále. Hned si tady všimněte, že tady je vlastně maximální tlaková ztráta okruhu. Že já si řeknu, že pro všechny ty okruhy jsem si tady zatrhnul a řekl 4 kilopaskaly. Tudíž ten program se snaží optimalizovat na základě roztečí, upravovat rychlosti na základě teplot toho média, abych se vlastně vešel do těch maximálně 4 kilopaskalů. Takže vidím, že tady mi vyšlo, řekl jsem 4, vyšlo, navrhnul to na 3,98 s nějakou rychlostí a průtokem hmotnosti. Když si cvaknu sem, tak tady už vlastně vyšlo přesně 4, kdybych vzal nějakou menší místnost, tak tady už vychází 0,93. Takže on ten program to jakoby optimalizuje na základě těchto hodnot. Vy tady můžete navíc ještě si říct, že třeba chcete preferovat pouze rozteče 0,10, 0,15, 0,20. Vejš se nechcete dostat. Takže si tady řeknete určitý filtr a ten program zase bude optimalizovat i v kombinaci s těma roztečema a bude vybírat tu optimální rozteč, která bude splňovat parametry těch tlakových ztrát. Tak. To dám províst. Tady opět jako u té vody v nastavení můžete si nastavit i různé věci, jako jsou třeba ty tolerance a tak dále, to je tady dole, když jsou určitý nepřesnosti. Případně já tady mám teď nastavený tvar popisu, že to bude čistě jenom, že se mi bude popisovat ten rozdělováč a jaký je to okruh, žádný nějaký podrobnosti, protože vedle udělám pak legendu a tabulky. Tak, já to teda takhle rovnou, možná ještě pro jistotu jednou provedu ten výpočet, ať to máme přesně, vložím. Tak, já jsem teda provedl tu věc, že jsem tady nedával žádný podrobný popisy, jsou tyhle ty jakoby zjednodušený, a vy teď můžete udělat třeba výkaz materiálu, že to celý takhle vyberu, a nebudu ten výkaz dělat, dejme tomu, do Excelu, ale dám to jako tabulku do výkresu, že udělám takovou jakoby hodně rozepsanou legendu, zjednodušeně řečeno. Takže dám tady do výkresu, takhle to tam někam vložím a mám tady vlastně kombinaci okruh 1.6, můžu si to rovnou najít v tabulce a vidím tady vlastně všechny ty výsledky, včetně tlakových spádů, hmotnostních průtoků, rychlostí proudění, výkonů a tak dále.
Podobnou tabulku můžete udělat, když jsem používal ty skladby podlah, tak i tabulku skladeb podlah. Záleží na jakých, do jakých podrobností vlastně chcete jít. Já to opět tu tabulku skladeb podlah dám do výkresu. Tak, umístíme to takhle pod to. Takže tady vidím, že tam mám skladbu 0,1, 0,2, k tomu nějaký ty, který jsem si vybral. Případně tady je rozepsaný vlastně typy těch skladeb a jakých se to týká vlastně okruhů a tak dále. Plochy a tak dále, všechno je tam vypsané. Tak, tohle je další kapitola, celkem velká. Pojďme dál. Další věc, řezy kanalizace v podlažích. Tam je celá řada jakoby vylepšení. Já bych řekl jako první věc, že možná to tady někdy popsaný, že se jakoby mnohem líp dimenzujou tyhle ty připojovací potrubí. To znamená, byly tam problémy, když jste měli třeba, já nevím, 10 umyvadel nebo nějakou, já nevím, dvě pračky a ono to prostě navrhovalo zbytečně třeba velkou dimenzi, mohla být menší nebo zase obráceně. My jsme to tam poměrně dost, jakoby ten výpočet přepracovali a myslím si, že podle konkrétních výsledků a projektů už to teďko vychází poměrně přesně. A druhá věc, je tam hodně přepracovaný a přednastavený i z databází vlastně vejšky připojení, že třeba v tomhle případě potřebuju to umyvadlo připojit v téhle vejšce, záchod takhle ze spoda a tady třeba vidím, přibyla tam třeba tato bezbariérová vanička, že se to připojuje vlastně rovnou jakoby z podlahy takhle dole, takže ukážu tenhle ten princip, jak to teď funguje. Tohle, jak to budu ukazovat, tak vám nebude úplně přesně takhle fungovat na starých projektech, kde jsou ještě vložený a používaný vlastně ty starý zařizováky, kde ty vejšky nebyly úplně jakoby doladěný, ty připojovací body. Tak, vezmu tady tohle. Tak je to jednoduchý příklad, mám tady stoupačku, připojený záchod, umyvadlo, de facto myslím si, že to je i to, co tam bylo v tom obrázku. Já tady rovnou z toho rychle udělám ten řez. Tady, než budu něco probírat dál, tak tady vlastně přibyla i tato možnost, že si řeknete minimální dimenzi vlastně stoupačky toho odvětrávacího potrubí. Někomu stačí 70, někdo je zvyklý třeba dávat minimálně 110, tak si to tady prostě přepíšu a už i když vyjde menší dimenze, tak se tam ta 110 vždycky dá na to odvětrání. Tak a tady vidíte, že jsem připojil tady to umyvadlo v nějaký vejšce a je připojený vlastně jednoduchou odbočkou do nějaký vejšky. Já se k tomu umyvadlu hned tady vrátím. To je vlastně tato značka. Takže když se na to podívám, tady vlastnost má, tak vidím, že to umyvadlo už má nastavený vejšku připojení 300 a dvojitá odbočka, že je zakázána. Tudíž si to připojilo jakoby ze stěny. No a tady vlastně potom mám záchod a nějakou sprchovou vaničku, nebo tohle to je ta sprcha, tamhle je ta zapuštěná, tato. A tady vlastně u té vany a vidíte, že tady vlastně mám připojení jakoby z podlahy, ale dvojitou odbočkou. Takže ten princip je, že když se kouknu tady na ten záchod a tady, kde to máme, to bude asi tahle sprcha, teď nevím přesně, tak tady bych měl mít vlastně dvojitá odbočka, že je povoleno. Já jsem asi měl vybrat tuhletu. Takže tímhletím parametrem vejška připojení a jestli dvojitá odbočka zakázáno nebo povolená, tak vlastně rychle dojdete k tomuhle tomu výsledku, že to je přesně tak, jak vlastně požadujete. A už hlavně pro vás důležitý, že je to všechno přednastavené, že se v tom nemusíte nějak extra vrtat. Tak, další věc, já už to tady ukážu čistě z těch obrázků, že když máte vlastně koncovou stoupačku úplně posledním patře a tam jenom připojený nějaký zařizováky, tak to pěkně udělá ty kolínka 45, případně hodně požadovaný bylo, když máte koncovou stoupačku a jenom danou vpust, tam jsem třeba dával i nový značky pro tyhle vpusti, tak si tady u té stoupačky řeknete, že přímo na stoupačce bude zakončení vpust, ne třeba jenom nějaký hlavice, zátky a tak dál, a on tam rovnou začne vykesovat ty vpusti tímhletím správným způsobem.
Tak, pojďme dál. Otopné soustavy, kombinace vlastně s protechem, dimenzování a tak dále. Tam je taky celá řada vlastně změn. Tady to spíš popíšu. Je tam hodně věcí udělaných nově, když se vlastně exportuje do toho Dimosu, že jsme tam dali nějakou novou datovou strukturu, to vás nějak extra nemusí zajímat, ale je to důležitý, že to vlastně správně a mnohem podrobnějc a přesnějc funguje i s těma posledníma aktualizacema od protechu, ten Dimos, že tam přináším vlastně ty soustavy, třeba pořadí těles a dílky a tak dále, tak vlastně všechno je tam mnohem přesnější. Dál jsme poměrně vyladili tyhle ty exporty do toho Dimosu, že občas byl problém, když byly nějaký komplikovanější soustavy, různě se to tam ten přívod zpátečka vracela do spodního patra, pak zase nahoru a tak dále. A hodně připomínek taky bylo, když se řešejí, dejme tomu, takovýhle klasický připojení, já to tady mám jako koncovou stoupačku, takový ty panelákový, že mám stoupačku, jedno, druhý těleso po straně, že se to vlastně správně připojí. A já bych u tohle řekl ještě jednu věc, která teda mě celkem jako taky se líbí, že dost často, možná tady otevřu na to výkres, já třeba osobně jsem dělal dost často chyby v tomhle tom, že když jsem připravoval ty půdorysní rozvody, a to se týká třeba i zdravotechniky, i vzduchotechniky, prostě funkce trasa potrubí. Já to tady takhle pustím. Vyberu tady stoupačku, vyberu tohle všechno. Tak jestli jste si někdy všimli, tak vlastně tady bylo nějaký tlačítko použít. Že? Já jsem třeba řekl, tahle stoupačka bude mít dílku 0,20, bude tady končit a musel jsem cvaknout na použít. Pak jsem změnil dílku číslo stoupačky, furt jsem musel cvakat na tlačítko použít. A když jsem na to zapomněl, tak se to vykreslo špatně. Tady jsme vlastně v těch funkcích pro ty trasy potrubí úplně vyhodili to tlačítko použít, protože cokoliv tady teď změním, tak se automaticky zapisuje a jenom si řeknu přívodní zpětný, vložím, to schválně pro jistotu vyzkouším, jak se teď vytvoří schéma, ale myslím si, že to musí fungovat, to běžně už takhle používám. Tak, uložení nad podlahou to necháme. Jo, a vlastně tady u té stoupačky jsem definoval, že je koncová, že má nějakou dílku, že je to jednička a vlastně žádný tlačítko použít už nemusím, vlastně jakoby na to cvakat, je to, myslím si, takový rychlejší a člověk natropí, nebo nemůže, dá se říct, už udělat v tomhletom případě nějakou chybu. Tak, možná ještě teď jsem si vzpomněl, když jsem popisoval tu vodu a cirkulaci, tak tam je třeba taky jedna zajímavá věc, že když vlastně pak děláte ty, když se k tomu vrátím, když děláte vlastně, když to vrátíte do výpočtu, ty výsledky, tak se tam automaticky teď popíšou vlastně označení stoupaček a označení těch koncových prvků, baterií, roháčků a tak dále. Takže tohle to vlastně se dělá podobně jako v řezech kanalizace, teď je to vlastně nově i v té vodě po výpočtu automaticky. Vůbec se o to nemusíte starat a hlavně je to, když to vezmu takhle mtext, který má i nějakou masku pozadí, takže když to tam třeba takhle sem, tak vidíte, že to jakoby překrývá třeba tady ty šrafy, že je to pěkně jakoby udělaný, aby se to nepletlo s dalšíma čárama. Tak proč jsem si na to vzpomněl, protože tady vidím sekci popisy. V popisech je taky celá řada změn. Je to hlavně třeba pro elektrikáře, který, dejme tomu, dělají nějaké datové rozvody a různě automatizovaně číslují, tak tato funkce pro automatické číslování vlastně byla předělaná, je mnohem vylepšená, ale umí to vlastně pracovat i s obecnýma blokama. To znamená, že vy, když dostanete výkres od někoho, kdo to nakreslil jenom v AutoCADu, naházel tam třeba značky zásuvek, čehokoliv, nebylo to dělané v vašem CADconu, tak i to můžete takhle na to provádět, to číslo, změny a spravovat to a tak dále. Já jsem si tady pro vás připravil jednu takovou věc, která jakoby, ona tahle funkce je speciálně určená pro elektrikáře, ale myslím si, že se to dá využít hodně obecně a to je taková opomíjená věc. Já tady schválně vezmu nějaký výkres třeba kanalizace. Ukážu to zase na nějaký třeba vodě nebo kanalizaci, ale dá se to využít obecně. Spíš jako koukejte, jak to budu provádět.
Když máte, dejme tomu, nějaký velký projekt, kde jsou mraky stoupaček a já potřebuji ty stoupačky nějak automatizovaně očíslovat a zapomněl jsem na to a je to takový celkem pracný, tak já tady ukážu tuhle funkci, jak se dá použít dost atypicky. A jen si udělejte obrázek, na co byste to mohli použít i vy. Já tady třeba takhle všechno ostatní zmrazím, ať mám jenom značky vlastně těch stoupaček. Tohle mám v jednom patře nějaký stoupačky a chci to začít číslovat K1, 2, 3, 4 a tak dále. Tak si tady vezmu třeba v té zdravotechnice to automatické číslování, vyberu všechny ty bloky, jakoby obecní, a budu to číslovat od jedničky vejš, na začátku K, jedna proměnná položka a chci to číslovat v nějaký řadě, tak si tady takhle jakoby takovou pomocnou čárou takhle protnu, jak to vlastně chci pročíslovat. Třeba takhle. Takže jenom taková pomocná čára, nic víc. A dám to tam takhle vložit. Možná bych si mohl nastavit právě ten styl písma Arial, abych to měl vlastně tučně, velkým písmem a tak dál. A vlastně ono se mi to pročíslovalo, že to mám pěkně v té řadě. A hlavně, když to takhle umístím, vy třeba potom následně pro ty řezy kanalizace můžete využít, když si na to cuknu těma vlastnostma, tak vidím, že to označení už je K3 a vlastně nemusím to ručně všechno zadávat, mám to připravený. Takže jenom taková jakoby náznak, jak to můžete tohle automatické číslování používat úplně na cokoliv, nejenom v tom oboru elektro. Tak, další věc, potrubí a vlastně nějaký elektrokabeláže, vedení a tak dále. Je tam třeba, je to taková drobnůstka, já to třeba obecně já nepoužívám, ale je tady vlastně v tom v náčrtu, že si vlastně můžete říct, jaký potrubí budu používat ve všech profesích i pro kabeláže. Tam přibyla ta ikonka opakovat vlastně to poslední nastavení, že vlastně to rovnou kreslím přes ikonku. A další třeba věc je tam přidaný pro vlastně hromosvody výrobce Tremis, kde jsou tam v kabelážích všechny tyhle ty věci přednastavené, typy kabelů, co se používají a tak dále. Pak, tady jsou různé funkce, zase obecně můžou to využít topenáři, kabelový žlaby v elektru, vzduchotechnika, cokoliv. Funkce spojení potrubí a tady založím takhle si nějaký výkres, ať se mi to tam neplete. Je to celá řada vlastně různých věcí, jak můžete pracovat s funkcemi pro spojování potrubí. Já to tady ukážu na jednom příkladě. Vezmu si tady, dejme tomu, hranatý. Vezmu si tam třeba takovýhle nějaký potrubí kratičký. Takhle. Teď si to třeba tady takhle skopíruju a teď tady mám ještě jedno. Tak. A teď bych potřeboval tohleto propojit s tímhletím, tady udělat nějaký odskok, zkusím 45, uvidíme, jak to bude vycházet. Takže nebudu se rozhodovat, jakou tu funkci použít, prostě vezmu spojení potrubí a tyhle ty dvě takhle spojím, jenom na to cvaknu, jsou spojený a tohleto spojím, dejme tomu s tímhletím a řeknu si pod úhlem 45. A vlastně ta funkce spojení potrubí jedna nebo dvě teď krásně dokáže spojovat přímý kusy, spojovat vlastně přímý kus s nějakým kolínkem nebo přímý kus a kolínko a potom ještě do toho třeba odbočka. Umí to vlastně kombinovat odbočka hranata na spiro, tak vlastně jenom to vybírám a prostě je to takový hodně univerzální. V tomhle ohledu si myslím, to na první pohled není vidět, ale je tam hodně, hodně zajímavých věcí. Tak, tohleto hromadná změna vlastností, to je spíš taková drobnost. Tak, databáze výrobci, to taky nebudu probírat úplně podrobně a je tam celá řada různých změn, vylepšení, aktualizací výrobců. Hodně třeba bylo zmiňovaný, já jsem s panem Maňasem zál systému, vlastně aktualizoval všechno, co je potřeba, protože to bylo poměrně staršího data, ten jejich sortiment a hodně se to využívá, takže to v těch databázích je poměrně dost jako nových věcí. Tohleto, takže nás tlačí čas, já tohleto přeskočím, to si myslím, není tak důležitý. Možná tohle to. Pokud si děláte v databázi nějaké svoje změny, já dám třeba příklad, mám tady nějakou tvarovku, pustím si ten správce databáze a teď dejme tomu tady třeba u nějakých těch
komponentů si tady, dejme tomu třeba ve vlastnostech, změním, že to nechci popisovat anemostat, chci tam dát materiál, označení, něco. Jakmile tady uděláte jakoukoliv uživatelskou změnu, nejen v té značce, ale i ve vlastnostech, v názvu, v popisu, v čemkoliv, tak on ten náš program si to všechno teď pamatuje. To znamená, až přijde nějaká aktualizace, tak vy můžete jednoduchým způsobem dát tady export uživatelských prvků a ono vám to automaticky dohledá všechno, co jste tam kdy za tu dobu vlastně měnili v tom programu a na tom novém počítači nebo v nové verzi si dáte jenom import a máte vlastně všechny ty změny, že si to ten CatCon sám za vás ohlídá a sám to tam přenese. Tak. Další věc, tady jsou nějaké novinky při výkazech materiálu, možná tady bych zmínil třeba ve zdravotechnice přehledná tabulka označení dimenzí a stoupaček, nebo že můžete vlastně jednoduše popisovat třeba stoupačky označení a pod tím dimenze pro přehlednost, docela pěkná věc. Ale spíš bych ještě tady zmínil možná k elektru, když vlastně, jestli jste někdy si nastavovali vlastní nějaký typy potrubí a kabeláží a tak dále, tak tam je taky celkem hodně nových věcí. Ukážu příklad, dám tady třeba, já nevím, kamerový systém, tady nějaký kabel, něco tady nakreslím, dám tomu vlastnosti. Tak se mi tady automaticky nabízejí nějaké vlastnosti, nějaké hodnoty a tak dále. A vy do toho můžete zasáhnout. A tam je taky poměrně dost jakoby změn a vylepšení. Když si tady vezmu nastavení CatConu, tahle ta karta potrubí vedení, tak úplně dole, můžu to dělat teda pro všechny profesy, já to ukážu na tom elektru, tam je to takový jako nejmarkantnější. Vy tady za prvý třeba, když budu kreslit svítidla, tak se mi rovnou automaticky nastavujou vlastně ty nejpoužívanější hodnoty. Pokud vám nevyhovujou, že je tam cikina třikrát něco, tak si to tady vlastně vyberu, změním a už se mi nabízejí ty konkrétní typy a můžu cokoliv si přednastavit. To je jakoby přednastavení. A potom, když si tam chcete přidat úplně svůj nový typ kabelu a nebo k tomu vlastně tu dimenzační řadu a označení a tak dále, tak můžete zase tady. Tohle tam dřív bylo taky, ale myslím si, že teď je to opravdu i uživatelsky velmi příjemný, že se v tom dá pěkně pracovat, různě to nabízí automaticky ty položky, doplňuje se to, prostě doporučuji, pokud chcete dělat změny, tak si to vyzkoušejte. Tak a ještě vám tady ukážu jednu takovou novinku. A to je tohleto nová funkce automatizace příprave slepých výkresů. Ukážu tady příklad, teda nějaký výkres, tady budu muset na to najít. Tak, tady zrovna nic nemám. Vezmu třeba zrovna tenhle výkres, který jsem dostal vlastně třeba od stavaře. Nevím, v čem to bylo dělané a chci připravit ten slepý výkres. Říkám na rovinu, že tohle, co budu ukazovat, tak nebude fungovat úplně ve 100% případů, ale zkoušel jsem na tom nějakých 20-30 různých podkladů od stavaře Archicad, Němeček, AutoCAD, MicroStation, různý DesignCADy a všechno možný. A dá se říct, že v 90% případů bez nějakých dalších úprav to fungovalo relativně jako pěkně a dá se to velmi pěkně využít. O čem mluvím? Jedná se o to, že já se tady přepnu na ty slepý výkresy. Nejprve potřebuji si asi povypínat hladiny, takže já si tady pomrazím, že nechci třeba tady kóty, tady nějaký nábytek. No, tohle už vypadá tak nějak obstojně, takže takhle bych to třeba nechal. No a teďkon je problém, že já musím vlastně to všechno přebarvit, něco jsou jako bloky, to přebarvit nejde. Musím to nějak inteligentně rozložit, musím to srovnat do 2D do placky, musím nastavit třeba tloušťky v hladinách na tenkou čáru a provést spousty těchto operací. To všechno můžete v CatConu i v té předchozí verzi dělat taky. Ale tady přibyla tato ikonka příprava slepých výkresů. Takže na to cvaknu. Pustím.
A on všechny ty operace, co jsem teď říkal, ten program za vás provede jakoby automatizovaně, že to inteligentně rozloží, přebarví, nastaví hladiny, tloušťky, srovná to do 2D, snaží se pročistit ten výkres. Samozřejmě, když budete mít 5-megový výkres, tak to bude třeba trvat, já nevím, klidně 2-3 minutky, jo, to počítejte s tím. Ale vidíte, že jsem nic nedělal, prostě jsem jenom pustil tu funkci. A mám vlastně všechny tyhle ty operace a vidím, že i ty bloky se povedly přebarvit, že to vlastně relativně vypadá všechno dobře. Takže mám vlastně připravený slepák a kdybych se podíval tady do hladin, tak už vidím vlastně u těch stavařin, že mám nastavenou barvu číslo 9, tloušťku nějakou tenkou, mám ty hladiny odemčený, pokud byly zamčený. Prostě opravdu spousty těch úkonů, které byste museli dělat postupně, třeba se, já nevím, v 6-7 různě krocích za sebou, tak to udělá automatizovaně.